Milí a vzácní přátelé, už tuto sobotu 16. listopadu ve 14 hodin se sejdeme znovu tady na Letné. Vyslechněte si prosím tyto důležité informace. Přijďte na Letnou pěšky. Nejlépe z jižní a západní části. Od hlavního nebo Masarykova nádraží to trvá jen okolo půl hodiny. Skvělou variantou je také vystoupit na jiných zastávkách, například Praha Holešovice, Praha Dejvice nebo Praha Smíchov. Zabráníte tak zahlcení centrálních nádraží. Pokud opravdu potřebujete cestovat hromadnou dopravou, využijte prosím tyto varianty. Buď linkou metra A na zastávky Malostranská nebo Hradčanská, dále linkou metra C na zastávku Vltavská nebo autobusem či tramvají na zastávky Chodkovy sady a Čechův most. Ze všech těchto zastávek je to na Letnou jen pár set metrů. Při příchodu ze severní a východní strany buďte prosím opatrní. Na této straně Letné je velká silnice plná aut. Ale vzhledem k tomu, že minulé se nás tu sešlo ke 300 000 a metro dokáže za hodinu odbavit 20 až 30 tisíc lidí a autobusy a tramvaje ještě méně, pěší chůze bude opravdu ta nejlepší varianta. Přehledně si všechny mapy můžete rozkliknout v popisku tohoto videa. Pokud pojedete autem, nechte ho prosím na P+R parkovištích na okraji města. Na samotné Letné nebude možné parkovat. Informace k autobusům, které vypravují už desítky obcí, si také můžete rozkliknout v popisku. A jak to bude vypadat přímo na Letné? Připravili jsme pro vás několik vylepšení. Všichni lépe uvidí a uslyší, obrazovek totiž nebudeme mít 5, ale 10. Jejich umístění už vidíte na plánku, stejně tak pódium a bezpečnostní koridory pro pořadatele a zdravotníky. Kromě dvou stanů z minula budou mít zdravotníci ještě třetí, větší stan tady. Menší zdravotnická stanoviště budou samozřejmě rozmístěná v koridorech po celém prostoru Letenské pláně. Dalším velkým vylepšením jsou stanoviště s tříděným odpadem. Pro jistotu budeme mít připravené i záchody s nepitnou vodou, ale berte je spíš jako nouzovou variantu. Minule se k ním stejně téměř nedalo dostat. Přecházet z jedné strany Letné na druhou sice opět nepůjde, ale pořadatelská služba by měla fungovat ještě lépe než minule, proto věřím, že bezpečnost a pohodlí pro všechny bude opět zajištěno. Dbejte prosím pokynů našich dobrovolníků, kteří zajišťují hladký průběh akce. Bezpečný prostor pro osoby se speciálními potřebami se bude opět nacházet zde. Kromě překladu do znakového jazyka tentokrát zajistíme i simultánní přepis projevů na pódiu do textu. Odkaz na aktuální přepis zveřejníme pod živým vysíláním z Letné na našich webových stránkách. Rodičům s dětmi doporučujeme směřovat kočárky do sektoru P3, který bude označen jako klidný a bude pro něj vymezený speciální větší tým dobrovolníků pořadatelské služby. Budeme rádi, když po skončení programu necháte odejít první ty, kdo spěchají na vlak či autobus. Kdo nepospícháte, počkejte prosím ještě pár minut na místě. Pokud si s něčím nebudete vědět rady, bude vám k dispozici zhruba 200 dobrovolníků v reflexních vestách. Prosíme vás, dbejte jejich pokynů, starej se o bezpečnost nás všech. Nejlepší variantou je ale to, když se dobrovolníkem stanete vy sami. Zaregistrujte se nám na milionchvilek.sinč.cz a staňte se tak součástí organizačního týmu celé akce. Rádi vás mezi sebou přivítáme. A na závěr informace, kterou vám jistě nemusím opakovat. Nezapomeňte si sebou vzít pořádně teplé oblečení, termosku s čajem a pokud by mělo pršet, tak i pláštěnku, ne deštník. Děkujeme vám, že znovu dorazíte vyjádřit svůj občanský postoj. Budu se na vás těšit už tuto sobotu 16. listopadu ve 14 hodin tady na Letné.